Kdyby ráno kohout nezakokrhal, spali by tu všichni jako šípková růženka. I když děda Lebeda, vysloužilý námořník, o sobě tvrdí, že spí jako na vodě. Hej, plavčíci, vstávat! Budí Jáju a Páju. Raní ptáče, dál doskáče. Já už dávno skáču, hlásí Jája. Zítra už to musím umět napoprvé, jako Pája. A děda Lebeda, ten jde na všechno s námořnickou rozvahou. Mně rychlé vstávání nedělá dobře. A hlavně musím ještě chvíli přemýšlet. Slyšíte, jak zhluboka hloubá? Čerstvé jahody se smetanou, to je pochoutka i pro krkovičkovou mlsnou hubu. Zalévání však připadá břichatému řezníkovi, kupci a sedlákovi v jedné osobě příliš namáhavé. Radši se zabývá činnostmi méně vysilujícími a nejraději těmi posilňujícími. Dřív však, než otevřel ústa na první sousto, otevřel je údivem. Kdo to? Z takového leknutí příle může člověku zaskočit, prskal Krkovička. Hned toho však dokázal využít. A abyste věděli, chlapci, že jsem starý dobrák, míč vám vrátím. Ale budete se mi za to starat o jahody. Až uzrají, odevzdáte mi jich jen jednu plnou misku. A celý zbytek bude váš. Platí? Dědo, budeme mít od souseda jahody, nadšeně hlásil Pája. Já ti, dědo, přinesu tu největší, sliboval Jája. Heršico, proč tohle se mi nějak nezdá, že by s krkou na Krkovičky byl najednou takový dobrák? Ale co, Lebedo, trocha práce klukům neuškodí. A mám to zatrápené zalévání z krku. A kluci se těšili na úrodu. Koukej, Jájo, tahle už je. Já si ji utrhnu. Nechte je pořádně všechny dozrát. Budou den ode dne sladší. Hlavně, aby vám nezaschly. A kluci se mohli v zalévání přetrhnout. Jen děda Lebeda stále tušil čertovinu. Když však ty největší a nejzrlejší jahody přes noc zmizely, hádal děda na špačky. Kluci, na ty špačky se dá vyzrát. Správně, chlapci, správně. Strašák ty drobné drzouny odradí. A budete mít jahod plný koš. Ale strašák zklamal. No jo, Jájo, půjde-li to takhle dál, nezbude na záhonu ani ta jedna miska pro Krkovičku. Naštěstí děda Lebeda začal tušit, odkud vítr fouká. A tady si hned věděl rady. Tak dlouho se chodí se džbánem pro jahody, až se i krkovička spálí. A byla slavná sklizeň. Krkovičkovi pořád nešlo do hlavy, co ho vlastně vylekalo. Co to sakr, rumlal si a přemýšlel. Sousedé, ty strašáky si můžete vzít na památku, když se vám tolik líbí.